Dobré dopoledne ještě jednou. Vítám vás na dnešním webináři, ve kterém se budeme vlastně bavit o uživatelských zařízeních ve firemním prostředí. Tomuto konceptu se anglicky říká Bring Your Own Device, čili přines si své vlastní zařízení. Řekneme si o tom, jestli vůbec a případně co dělat v takovém případě, že se pro takový koncept rozhodneme aplikovat ve vaší organizaci. A v návaznosti na tato zařízení je velmi důležité určitě i to, abyste měli správně fungující Wi-Fi síť, protože tato zařízení naprosté většině používají pouze Wi-Fi, pokud navíc ještě nemají třeba 3G. Takže v této návaznosti se řekneme potom pár základních informací o tom, jakým způsobem se nechá i vybudovat vlastně Wi-Fi síť a na kterých konkrétně produktech. Ta agenda toho webináře, jako obvykle, pokud se jich účastníte, krátké představení naší společnosti, potom bude samotný webinář, potom pro vás máme nějaké informace, co se týká zdrojů informací dostupných, případně jak se k informacím dostávat obecně od nás. Pozvu vás na další webináře, to znamená, řekneme si, co vás čeká v následujících týdnech za témata. Dnešní webináři, jak už jsem říkal, na začátku bych uvedl vlastně to, proč vůbec ten koncept a toho Bring Your Own Device vzniká a vlastně proč je potřeba se jim zabývat, respektive co k tomu potřebujeme a proč nás k tomu vlastně ta doba jako taková přiměla nebo nějakým způsobem se to kolem tohoto problému točí. Vzal jsem si tady jakoby příklad z průzkumu trhu, který jsme teda nedělali my, ale je to převzato z konference CISCA. Potom uvedu nějaké základní pro a proti toho konceptu jako takového. Obecně samozřejmě každý v tom může potom najít vlastní, případně nějaké klady i zápory, nicméně vemu nějaké ty obecné. Řekneme si, na co se primárně zaměřit, pokud byste uvažovali o tom, že to povolíte, to používání těch uživatelských zařízení, a následně potom řeknu vlastně, jaké jsou možnosti nebo co umožňují dneska softwarová řešení, která vlastně potom dokáží řídit tu správu těch mobilních zařízení v síti. Bude následovat část věnovaná Wi-Fi síti. Řekneme si, jaké možnosti v těch Wi-Fi sítích máte, to znamená, jaká nasazení, jsou tam nějaké dva typy. Potom bych vám rád řekl pár informací o portfoliu společnosti Aruba Networks, která je významným hráčem na trhu Wi-Fi sítí. Společnost se zabývá v podstatě jenom tímto a správou mobilních zařízení. Pak nějaká informace k doplňkům a budou následovat ty informace, které jsem slíbil. Co se týká naší společnosti, tak my působíme na trhu od roku 2005. Od svého začátku se věnujeme, snažíme se jít cestou moderních aktuálních trendů v oblasti informačních technologií. Začínali jsme jako externí správci Linuxových systémů s tím, že jsme se zaměřovali na vysokou dostupnost. Postupně jsme se od tohoto vlastně, když přišla virtualizace někdy v roce 2007, respektive když se začala rozšiřovat u nás ta virtualizace, tak my jsme vlastně v roce 2007 naskočili na společnou loď s VMwarem a začali jsme se věnovat i virtualizaci. Jak vidíte, jsme partnerem řadou velkých a důležitých vlastně hráčů na trhu IT globálním, nejenom u nás. Věnujeme se kromě toho také vývoji vlastních projektů, jako které tady máte uvedeny, tak je to B-Scale, což je vlastně projekt, který se zaměřuje na možnost vytvoření a správy vlastních virtuálních serverů v cloudovém prostředí. Jedná se o
veřejně dostupný cloud, kde si můžete vlastně zvolit výkon toho serveru, jaký potřebujete. Potom platíte pouze za ty prostředky, které využíváte, a jenom když vám ten server běží. Mimo to v podstatě vyvíjíme nebo věnujeme se vývoji vlastního tenkého klienta. Jedná se o hardwareové řešení, na kterém je upravený nějaký operační systém, který je vhodný pro ten klient potom následně pro používání s virtuální desktopovou infrastrukturou, protože mezi naše kompetence patří i virtualizace desktopů. A tento klient je přímo vlastně dělán pro podporu té virtualizace desktopu v dnešní době s tím nárokem, který je kladen i právě na stranu toho klienta s dostatečným výkonem. Využijete ho však s výhodou i pro potřeby nějakých vzdálených přístupů na terminálovou plochu, pokud tam řešíte třeba přesměrování multimédií a podobně, což umožňují ty moderní protokoly. Mezi naše stěžejní služby, jak už jsem říkal, kromě externí správy serverových systémů, které se věnujeme od počátku, tak jsou to implementační a konzultační služby, zejména v oblasti virtualizace a právě té správy operačních systémů. Kromě virtualizace serverů děláme i virtualizaci desktopů. S tím souvisí i další technologie, to znamená, když něco zvirtualizujete, je potřeba to nějakým způsobem umět spravovat, umět nad tím dělat nějaký dohled, je potřeba umět případně řešit nějaké problémy a podobně, řešit vlastně umět to dělat takzvaný troubleshooting a podobně. Takže všechny související potom produkty a technologie, jak služby, tak i vlastně dostupné aplikace, jsme nějakým způsobem se zabýváme jimi, děláme samozřejmě všechno to kompletní portfolio, najdete na našich webových stránkách. Samozřejmě jsme schopni dodat komplexní projekt na klíč, to znamená od samotné analýzy přes návrh až po dodání implementaci a správu. Kromě toho se věnujeme synergickému vývoji aplikací. Ten synergický vývoj, nejsme software house, to znamená, vyvíjíme si aplikace, například ten B-Scale, to je vlastně webová aplikace, která má nějaký backend následně, takže to jsme celé vyvinuli. Co se týká toho našeho tenkého klienta TikTok, tak tam zase kromě modifikace toho systému na tom hardwareu, tak samozřejmě bylo potřeba vyvinout i řešení pro správu těch centralizované řešení pro správu těch tenkých klientů. Takže toto jsme si také vyvíjeli sami. Vzdělávání a školení, třeba i formou webinářů, případně školení vlastně zákazníků, pokud jim něco naimplementujeme. Příprava podkladů pro technickou specifikaci je možnost vlastně tuto službu pro vás udělat, abyste dostali to, co chcete, to znamená, aby se vám nestalo, že vám dodají vlastně nějakou věc, kterou byste si nepřáli, takže na tomhle jsme schopni s vámi spolupracovat. Jsme schopni vám odřídit projekt, a to ať náš, to znamená řešení, které vám dodáváme, tak jak jsem říkal, o projektu na klíč, tak i nějaké vaše dílčí projekty, například pomoc implementací systému, pomoc při nějakých bezpečnostních auditech a podobně. Jsme schopni přes naše partnery vám pomoct s financováním těch projektů, to znamená, nefinancujeme sami, ale díky nastaveným vztahům jsme schopni vlastně vám v tomhletom víc vstříc a pomoct v podstatě zajistit vlastně jednak vyřešit tu žádost a dále pomoc s těmi dalšími potom procedurami, které toho jsou. Přes našeho partnera také jsme schopni zajistit náhradní plnění, pokud byste toto potřebovali řešit, tak jak vyplývá ze zákona povinnost pro společnost, která nebo organizaci zaměstnávající víc než 25 lidí. Působíme na českém a slovenském trhu, v Čechách s regionálním zastoupením, na Slovensku od roku 2011 v Bratislavě. Tady jsem uvedl jenom pár vybraných referencí, některé další
Včetně těchto najdete i na našich webových stránkách. Jedná se o zákazníky, s kterými spolupracujeme většinou dlouhodobě, to znamená, u řady z nich děláme buď třeba dodávky produktů a služeb a většině z nich děláme i služby. Nyní už ale k samotnému tématu dnešního webináře, kterým jsou uživatelská zařízení ve firemním prostředí, jejich správa a provoz a vše, co s tím souvisí. Já bych v podstatě na začátek ještě jenom uvedl, že to ten obsah dnešní bude spíš takový úvodem do té problematiky, než nějakou hloubkou analýzou toho, co to přináší a jaké problémy konkrétní můžou být u vás. Věřím, že pokud bude o tento webinář zájem, že se nám podaří toto téma rozvinout i třeba potom na konkrétní už řešení právě té zprávy těch zařízení formou konkrétního softwaru, ale to ukáže čas a vy to samozřejmě můžete také ovlivnit tím, že nám vyplníte dotazník, na který vás odkazujeme v těch mailingách, které vám posíláme společně s pozvánkami na webináře a bude na něj odkaz i v této prezentaci. Takže v podstatě, jak to všechno začalo? Dříve ta situace byla poměrně jiná, byla jednodušší. Uživatelé měli k dispozici počítač v práci a telefon. Počítače doma se samozřejmě začaly postupně objevovat, byly to ale pevné počítače. Potom možná uživatel v práci dostal nějaký notebook třeba, což nebylo v domácnosti příliš běžné. Nakonec se začaly v domácnosti objevovat i ty notebooky a v posledních letech samozřejmě, kdy tuto dobu začínají někteří vendoři, dodavatelé nazývat jako takzvanou post-PC éru, tak v podstatě už nejenom počítače, ale máme tady chytré telefony, jsou tady tablety a další zařízení, která nějakým způsobem dokážou komunikovat se sítí a dokážou pracovat s daty. Tady jsem jenom pro ilustraci dal v podstatě to, co dneska uživatel může mít k dispozici za zařízení, tak obecně asi, jak každý z vás ví, možná někdo z vás to taky má, tak není asi výjimkou, že máte v počítači pevný počítač, ještě k tomu dostanete notebook. A tato prax se dle mého názoru už odbourává poměrně, to znamená, není to zase tak běžné, že by vám zbytečně dávali ve firmě tohle, ale stát se to samozřejmě může. Potom to, že máte svůj telefon a že máte firemní telefon, to je asi zcela běžná věc. A další věcí potom může být, že vy si koupíte tablet a v práci ho dostanete nakonec taky. Mluvím skutečně z praxe, kdy u několika mých známých se to stalo, že oni si vlastně koupili, protože se jim pohodlně takhle pracovalo, tak si koupili vlastně vlastní tablety a pak ve firmě zjistili, že když to tam všichni už mají, že by mohli koupit těm lidem vlastně taky firmní zařízení, takže jim koupili ještě jeden tablet, aby jich neměli málo, což není úplně optimální a samozřejmě chcete asi používat jedno zařízení. No a celá tady ta věc s těma mnoha zařízeními směřuje k tomu, že je to nepraktické. Vemte si třeba nosit dva telefony, mně přijde poměrně zbytečné. Navíc si vemte, že máte rozdílné informace v těch telefonech. Jo. Dneska i pro osobní agendu třeba používáte kalendář, který ale nemáte samozřejmě na obou zařízení, takže vám pípá nějaká schůzka na firemním telefonu, pak vám pípá upozornění, že má vaše sestra narozeniny na vašem osobním zařízení a podobně, musíte to sledovat. Teďka data. Na jednom něco máte dostupné, na druhém nech. Předpokládám, že asi většina uživatelů by chtěla mít ty informace dostupné nějak plošně a ne se k ním dostávat různou cestou. S tím samozřejmě chápu motivaci uživatelů. Na druhou stranu ta motivace té organizace je trochu jiná, to znamená organizace se tomu třeba brání, nechce vydat vlastně ty informace společně tomu uživateli,
na jeho soukromé zařízení, což dává smysl. To je obdobná situace, jako kdyby, když jsem třeba zažil někdy, že se na domácí počítače instalovaly VPN přístupy do firmy, to znamená na zcela jako nechráněný počítač, kde má ten uživatel administrátorské oprávnění a může se tam k tomu relativně někdo dostat a pak už má přístup rovnou do firmní sítě. Tak to si myslím, že by nemělo být, ale stává se to. A je teda potřeba nějakým způsobem možná i jakoby vyřešit tady tuhletu problematiku a nějak, najít nějaký konsenzus, aby všichni byli spokojeni a nakonec z toho vyplynula výhoda nejenom pro uživatele, ale i pro tu organizaci. A ty výhody se tady určitě nějakým způsobem najít nechají. Tady to je, jsou informace z toho průzkumu, který jsem převzal z té konference, která proběhla letos v dubnu. Jako důležitou informaci tady považuji to, že 30% vlastně těch lidí, což byly nějací IT profesionálové, takže někdo jako jste vy, ať už správci, manažeři, IT, různí bezpečnostní konzultanti a podobně, tak 30% z nich považuje tento princip toho přinesi vlastní zařízení Bring Your Own Device za trend, který bude mít velký vliv na firmě IT v příštích 3 letech. Já osobně se domnívám, že už to tady v podstatě nějakým způsobem je, že se to skutečně bude do budoucna rozvíjet, protože osobně v tom vidím spoustu výhod, i když zatím samozřejmě vidím ta rizika. 54% respondentů odpovědělo, že nějakým způsobem už tohleto Bring Your Own Device používají. Nemám detailní informace o tom průzkumu nebo o těch dotazech, které tam byly, nicméně se domnívám, že většina z nich to bude se týkat vlastně připojení k e-mailovému účtu. No, o tom e-mailu, což je asi takový nejzákladnější prostředek, který by uživatelé rádi měli k dispozici třeba i na svém zařízení, tak o tom ještě bude řeč. Zajímavý je tady ten rozdíl, že když se na tento dotaz ptali v loňském roce, takže kladně odpovědělo pouze 24% těch respondentů, takže ten nárůst vlastně je o 30% zhruba uživatelů, kteří už nějakým způsobem toto používají. Je to možná dáno tím, že se víc šíří ta chytrá zařízení, je možná to dáno i tím, že ty společnosti ty pravidla nějakým způsobem povolují. 73% respondentů, které používají už to vlastní zařízení k práci, to znamená z těch 54%, jak bylo uvedeno v předchozím odstavci, má k dispozici zabezpečený přístup k firemním datům. Ale 20%, to znamená nějaká čtvrtina uživatelů, stále, i když má ten přístup, nemá ho zabezpečený. Jo, takže tady je velká mezera vlastně v bezpečnosti. A co se týká samotných společností, tak tam zhruba 60% má už bezpečnostní pravidla pro to používání těch vlastních zařízení v síti. 8% je plánovalo zavést do půl roku, to znamená, že by je měli mít v této době implementovány. A 9% o existenci takových pravidel neví a 24% zůstalo bez odpovědi. A to já si právě myslím, jak bude uvedeno na dalších slajdech, že právě ta pravidla, vůbec ta existence nějakého konceptu, nějakých pravidel bezpečnosti, která by měla v každé společnosti existovat, alespoň základní, to znamená nějaká definice bezpečnostních politik by měla existovat a toto už je jenom věc, která by to měla rozšířit. Bez toho, aniž by bylo nutno tu zatěžovat nějak administrativou, tak sepsat několik základních pravidel, které budou definovat ten přístup, si myslím, že není od věci a že by mělo být skutečně součástí každé společnosti, která o takovýchto věcech uvažuje, protože se tím samozřejmě nějakým způsobem otvírá větší prostor pro potenciální problémy. Tady jsem si dovolil převzít v podstatě, to je myslím z Wikipedie, dokonce přišlo mi to jako takový lehký úvod do pro a proti, jako základní informace, jaké jsou vlastně klady a zápory toho, když se rozhodnete na tenhle ten koncept a přistoupit uživatelům
ta zařízení do sítě povolit. Takže jako první může být atraktivita firmy pro nové zaměstnance. To může být, jak bych to řekl, jako pro řadu uživatelů to může být takový signál, že ta firma je nějakým způsobem otevřená, že ta společnost je moderní a tím pádem to může být i impulzem k tomu, že se třeba rozhodnou jít zkusit tam požádat o pracovní uplatnění. Je to, řekl bych, takový vedlejší efekt, nebude to asi primárně to, proč byste to dělali. Důležitá je tady vyšší flexibilita a mobilita. S tím naprosto souhlasím, že ty uživatelé, když nebudou muset řešit několik různých zařízení, tak možná i pro zaměstnavatele bude výhodou to, že víte, že toho uživatele na tom e-mailu vždycky zastihnete. To znamená, když už jednou ten uživatel souhlasí s tím, že se mu napojí ten e-mail do jeho zařízení, příkladem může být e-mail, jak jsem říkal, jako asi nejpoužívanější prostředek, tak v podstatě s tím jde ruku v ruce i to, že ten uživatel ten telefon má u sebe a tím pádem je i třeba i na tom e-mailu. Takže tohle to může být výhoda třeba spíš zase pro tu organizaci, než pro uživatele samotného. A co se týká snížení nákladů na majetek samotné společnosti, tak co z praxe vím, tak třeba, jak jsem hovořil o těch tabletech, tak tam mám informaci, že to třeba fungovalo tím způsobem, že se na tom potom ty zaměstnanci nějakým způsobem podíleli na té investici s tím, že kdyby odcházeli, že to zařízení jim potom za nějaký doplatek záleží na době, jakoby přechází do jejich majetku. Takže tam v podstatě může být i nějaké sdílení těch nákladů mezi tou společností a mezi tím zaměstnancem, pokud teda to není čistě zařízení vlastně toho zaměstnance jako takového. No a potom, kromě toho, že to může být fajn a určitě to přinést tyto výhody, co jsme říkali, tak jsou tady i nevýhody, které z toho plynou. A tam bych jakoby zdůraznil, že tam je určitě skutečně, jsou kladeny vyšší nároky na správu vlastně těch bezpečnostních politik. To je to, co jsem říkal před chvilkou, že to považuji za nutné, aby vůbec existovala ta bezpečnostní politika, která toto popisuje. Budeme se k tomu ještě vracet vlastně proč, jo, vůbec, co se týká těch politik. Potom by se mohla by být náročnější uživatelská podpora z důvodu toho, že jsou tam heterogenní, vlastně je tam heterogenní prostředí. Tohle to nemusí být nutně validní informace, protože firmy zase často řeší to, že nějakým způsobem se unifikuje ten přístup k tomu a potom ta firma se nestará o to zařízení toho zaměstnance, to je vlastně jakoby jeho starost, tím pádem se nemusí starat jakoby o servis těch zařízení a podobně, takže i když tam samozřejmě mohou vznikat nějaké problémy s tímhletím používáním, tak zase proto tady jsou ty nástroje, o kterých budeme mluvit dál, řešení na správu těch zařízení, které to nějakým způsobem unifikují a pak už se to dál neřeší. Jo, v podstatě ten trend je i takových těch zařízení. Asi tady v tomhletom je nejdál Apple se svými iPhony a iPady, kde prostě máte nějaké unifikované řešení. Ta platforma je jednotná. Jo. U Androidu je to třeba složitější v tom, že tam máte x derivátů různých, respektive každý si vlastně vyvíjí nějakou svoji větev toho Androidu, takže tam to nemusí být úplně tak jednoznačné, ale zase nějaký základ tam stejný je, takže se z toho potom nechá vycházet. Jo, není to úplně nutně tak, že by bylo náročnější ta uživatelská podpora. Riziko úniku firemních dat na zařízení chráněné vlastnickým právem uživatele, tak tohle je věc, která si myslím, že se nechá vyřešit poměrně jednoduše, o tom si řekneme za chvilku. Já se nedomnívám právě vůbec, že by byl problém v tom, že když budou data na zařízení uživatele a budou existovat bezpečnostní politiky, které budou jasně definovat ty vztahy mezi uživatelem jeho zařízení, firmou a jejich vlastně daty aplikacemi,
tak se nedomnívám, že by tohle byl větší problém, než když má vlastně ten uživatel, ten zaměstnanec k dispozici firemní zařízení, vlastně z kterého on může ta data stejným způsobem nějakým dostat mimo a může je třeba zneužít. Protože pokud se tady chceme bavit o tom, že ale on to nemusel chtít udělat, to znamená, že mu třeba ten telefon někdo ukradl, tak na to existují prostředky, jakým způsobem tomu zabránit. Pokud se teda rozhodnete, že byste ten koncept chtěli zavést, chtěli byste ho ve vaší společnosti implementovat, tak jak už jsem říkal, stěžejní považuji to, že se budou definovat bezpečnostní pravidla pro to používání těch uživatelských zařízení v síti. To znamená, že se nadefinuje, to je v podstatě i právní věc, abyste si nadefinovali pravidla, třeba můžete i omezit ta zařízení, to znamená telefony, takové podpora, jak chcete, nebo to můžete udělat širší. Je důležité tam definovat ten vztah, musíte tam dát odpovědnost toho uživatele, že jestliže uživatel používá to na svém zařízení, odpovídá si za to zařízení a podobně, to znamená, pokud mu nebude fungovat, nebude moc pracovat, je to jakoby jeho problém, nemůžete to řešit třeba vy, nebo se můžete domluvit na tom, že to nějakým způsobem budete schopni suplovat. Další důležitá věc je to, že každý software pro tu správu těch mobilních zařízení, který se bude používat, pro tu správu těch zařízení těch uživatelů, tak bude mít poměrně vysoká oprávnění na to, co s tím zařízením udělat. Takže uživatel musí souhlasit s tím, že ten software může například vynucovat to, že bude muset zadávat PIN pro každé otevření toho telefonu, což spousta uživatelů třeba nemá. Musí souhlasit s tím, že třeba bude samozřejmě lokalizace toho zařízení, možnost vymazat to zařízení, dát ho do factory defaultu a podobně. Jo, to znamená, že kromě samotných pravidel, co kdo může, je potřeba definovat i to, že uživatel musí souhlasit, že vlastně na jeho soukromém zařízení může dojít k tomu, že mu to někdo smaže. Tady ta věc už je běžná v dnešní době. Já když si připojím do svého Android telefonu exchangeový účet, tak mi to tam píše, co všechno vlastně jakoby administrátor exchange může. A když jsem to četl, tak jsem skoro chvilku přemýšlel o tom, jestli to vůbec chci, protože když vidím, že on může vymazat mi veškerá data, vymazat mi nastavení, nastavit mi heslo do telefonu a já nevím, co všechno, tak jsem vlastně zjistil, že on mi může měnit takové věci, které třeba si vůbec nepřeju, aby byly. Ale je to ten kompromis právě mezi tím, když chci mít jedno zařízení, nechci mít dva telefony, chci mít prostě jeden, jsem na něj zvyklý, používám ho, mám prostě tam nastavený prostě ty svoje aplikace, mám tam plochu a tak dále, chci tam mít firemní e-mail, musím s tím souhlasit, nedá se nic dělat. Pokud nechci, můžu mít dva telefony, firma mi v tom nijak nebrání. Takže tady potom je potřeba samozřejmě i z pohledu toho uživatele zvážit, jestli to tak chce. Je potřeba se zaměřit na ochranu sítě jako takové, to znamená, že nejenom tady jako přesun z ochrany zařízení. Ta ochrana zařízení bude pořád, musí být pořád. Nicméně tím, že tam začnou uživatelé nosit nová a nová zařízení, je potřeba vyřešit i právě to, aby byla ochráněna ta síť, aby už jenom, když se někdo pokusí přihlásit do té sítě, aby se tam nemohl jen tak přihlásit, aby tam probíhaly třeba nějaké kontroly, aby když chce někdo přistoupit k té síti, aby tam existovala kontrola třeba toho, že má nějaký aktuální systém a podobně. Tohle to všechno v dnešní době lze vyřešit. Je potřeba se v té bezpečnosti zaměřit taky na určité standardy, jako je ověřování uživatelů. Prostě pokud se mi někdo přístup obzvlášť ze svého zařízení k nějakým datům firemním, je potřeba řešit ověření, jakým způsobem jméno, heslo, nějaký, já nevím, dvoufaktorová autentizace a podobně. Připojení by mělo být zabezpečeno, to znamená, budeme o tom mluvit ještě v těch Wi-Fi sítích, potom, že když vlastně chcete, ta Wi-Fi síť vám tohleto umožní, nebo alespoň třeba ta od té Aruby, jo, kde je dostatečně bezpečná, je robustní a zabezpečená a ta data se tam přenáší šifrovaně. Je potřeba také vyřešit kontextové řízení přístupu k informacím. To znamená, že
vy například některým zařízením nemusíte povolit přístup všude, to znamená, jestliže ten uživatel přijde, připojí se do sítě, ty portály, ta řešení umí dneska takzvaný jakoby self-provisioning, to znamená, že uživatel si sám může zaregistrovat na svůj účet to nové zařízení, které potom bude spravováno tím řešením, tak třeba než tohle to udělá, tak zjistíte, že tam nemá úplně aktuální systém a do doby, než to odstraní, tak ho pustíte jenom do internetu, ale ne do internetu, jako do vnitřní sítě. Jo, je potřeba, kromě uživatelské role, to znamená toho, co ten uživatel může řešit, třeba to zařízení, jo, do toho rozhodování, kam může zapojit. Takovým oříškem vůbec tady v tomto používání mohou být licence. Jo, tady je třeba Microsoft v dnešní době už souvisí to s virtualizací desktopů, tak on vám třeba umožňuje vlastně, když máte tam, ta problematika je širší, dělali jsme na taky webináře a budeme určitě dál dělat. Nicméně je tam nějaká licence, která umožňuje přístup z konkrétního nějakého zařízení. Potom je tam derivát nějaký toho, že ten uživatel primární toho zařízení může přistupovat z dalších asi 5 různých zařízení. A pak je tam definováno, která ty zařízení to mohou být, jestli je to jeho nebo firemní, jo, nebo jaký možnosti tam jsou. To znamená, že to, že jakoby si ten uživatel přinese svoje zařízení, vám může také zkomplikovat život. V tom, že třeba tam v licenční politice je, že já nevím, jo, že ta licence třeba na to zařízení a vy budete muset tomu uživateli na to zařízení tu licenci poskytnout, aby to mohl dělat a pokud to není možno, tak třeba to ani nepůjde používat. A i na tohle bych si dával pozor vlastně, jestli tím neporušujete některá licenční ujednání. No a v neposlední řadě je taky potřeba řešit dostupnost sítě. Vemte si, že budeme o tom mluvit u té Wi-Fi LAN. Jo. Prostě ten počet těch zařízení narůstá, většina z nich používá Wi-Fi. Jo. Takže nějaký Ethernet, jo, to už je dneska jako pro nějaké tenké klienty a pro pevné počítače, ale všechno ostatní zařízení, telefony, tablety, notebooky, případně potom nějaké čtečky, tohle všechno může mít Wi-Fi a tohle všechno i vy potřebujete obsloužit, potřebujete nad tím nějakou kontrolu, potřebujete zabezpečit, jo, ty informace, takže tohleto je potřeba řešit. Pokud se zaměříme teďka přímo na ten software nebo na to řešení už toho, té správy uživatelských zařízení, tak co vlastně očekáváme nebo jaké jsou možnosti na trhu tady vlastně těchto řešení jako takových. Takže primárně od nich asi očekáváme, nebo primárně nám slouží pro nějakou správu toho zařízení jako takovou. No, je to vlastně, kromě toho, co už jsem říkal, třeba s tím exchangem, tam to funguje automaticky, to je součástí protokolu ActiveSync, takže když má implementován ten telefon ActiveSync protokol, tak pomocí něho vlastně je možno vynucovat některé ty politiky, jak jsem říkal, ten telefon vás na to upozorní a tak dále, ale ty možnosti tam jsou, nicméně chcete třeba další rozšíření, která potom jsou zabezpečena tím, že si tam doinstalujete nějakou aplikaci, která potom má velmi vysoká práva a je to právě potom komunikuje s tím řešením pro tu zprávu jako takovou. Tady vidíte třeba registraci. To zařízení, ta správa zařízení obsahuje registraci do sítě. Teďka ta registrace do sítě může probíhat několika způsoby, jak už jsem říkal. Jsou tam řešení, která mají vlastní portál, kdy vy si přijdete, přihlásíte se na svůj účet a zaregistrujete si to svoje vlastní zařízení. Potom proběhne nějaká kontrola, jestli máte aktuální firmware, jestli tam máte třeba tu aplikaci samotnou pro nějakou tu kontrolu nebo pro tu vyšší kontrolu. Tohle to všechno už se potom děje automatizovaně. Dostáváte vlastně přístupy dle role, to znamená i dle toho, jakou roli máte v té organizaci přiřazenou, tak dostanete třeba k tomu zařízení přístup. Můžete být uživatel, který to má úplně zakázáno, takže si s vlastním zařízením neškrtnete. Na druhou stranu můžete být uživatel, který dostane oprávnění registrovat jiná zařízení v té sítě. To znamená, jestliže vám přijde někdo na prezentaci z nějaké společnosti, řekne, abychom to tady odprezentoval do internetu, vy ho zaregistrujete a dáte mu přístup jenom do internetu, jako hostovi a podobně. Můžete vlastně v tomhletom
Jak už jsem říkal, je potřeba, aby ten uživatel souhlasil s tím, že vy můžete provádět jako administrátor, můžete provádět některé vlastně modifikace přímo toho jeho zařízení až po kompletní smazání a vlastně factory jako restore do factory defaultních nastavení. Takže i součástí toho portálu potom může být ta bezpečnostní politika, s kterou uživatel explicitně souhlasí. Pak se nikdo nemůže vymlouvat na to, že to třeba nečetl. No to třeba nečetl, no ale tak to už je jeho problém. Že? Takže můžete to pomocí toho vlastně zase zdůrazňovat, tohleto, aby ten uživatel věděl, když to zařízení registruje. Vy následně můžete právě pomocí toho ovládat ty zařízení. Ale mohou to udělat i uživatelé samotní. Jo? Ten uživatel třeba bez toho, aniž by kontaktoval podporu, tak pokud dojde ke ztrátě toho zařízení, tak ve vlastním zájmu on může si třeba v tom portálu vymazat to zařízení nebo ho nějak zablokovat, jo? Nebo prostě nějakým způsobem uzamknout jinak, co třeba jakoby není přímo ve standardní politice, ale může to udělat a následně informovat teprve o tom odpovědnou osobu, že se tak stalo. Může se zjišťovat stav a lokalizace toho telefonu. Stav znamená, telefon, jestli je dostupný, potom, jo, nebo jestli je v pořádku, třeba můžete dělat i diagnostiku. To znamená, že můžete pomáhat uživatelům vlastně s údržbou toho zařízení tak, že zjistíte třeba, že se mu zaplňuje paměť, nebo že mu tam dochází místo, prostě běží mu tam nějaká aplikace, která mu to hodně vytěžuje, proto to má pomalé. To vlastně pomáhá i tomu ušetření toho času na helpdesk a přitom to není zařízení vaší společnosti. Je možnost samozřejmě zjišťování lokace, tohle to je zase věc, kterou by ten uživatel měl povolit. Jo, tam s tím souvisí to, že třeba vy mu zakážete vůbec, aby vypnul GPS, prostě bude muset být pořád zapnuta. Pak je tady odstranění dat a vynucení některých politik, o tom jsem hovořil, to znamená nutnost zadat heslo nebo PIN při přístupu k telefonu vždycky, jo, nebo tam mít minimálně nějaké zabezpečení a podobně. Další funkcí, kterou tato řešení nabízí, je správa aplikací, to znamená, existují tam portál, kde vlastně máte mobilní aplikace, které jsou dostupné jako firemní. A ten uživatel si může prostřednictvím toho portálu ty aplikace instalovat a spravovat. Vy můžete zase určitým uživatelům zpřístupnit určité aplikace a podobně. Potom tam je správa politik, to znamená, že vy si definujete potom, nebo jako administrátor definuje ty politiky, která na ta zařízení budou aplikována, co vlastně budou ty jednotlivá zařízení muset splňovat, respektive co je možno na nich potom udělat. Tohle to může zase být definováno napříč jakoby všemi zařízeními, potom dle role toho uživatele, že se to může nějakým způsobem doplňovat a podobně. Přístup hostů. Můžete takhle mít vlastně portál, což je dneska třeba běžná věc, že máte nějaký portál, když vám někdo přijde, přihlásí se do veřejné Wi-Fi, máte třeba dvě Wi-Fi sítě, jednu interní, jednu externí. On se přihlásí do té externí, aby tam vůbec mohl, musí se stejně ještě autentizovat. Takže tohle to můžete pomocí těch portálů dělat taky. Můžete některým zařízením, která by byla potenciálně nebezpečná, ten přístup pomocí toho úplně také zakázat. No a sledování zařízení, tak to souvisí už s tím, co jsem uvedl předtím, to znamená, můžete i de facto, kromě toho, že můžete lokalizovat, to můžete dělat teda i pomocí té Wi-Fi, to znamená, vy můžete teoreticky zjišťovat už jenom to, když je připojen k Wi-Fi, kde se zhruba nachází, tohle to se může hodit pro nějaký širší areál. A s výhodou se těch lokalizačních služeb dá používat třeba v nemocnicích nebo tam, kde je prostě potřeba sledovat i pohyb osob. Nicméně můžete to zařízení sledovat i po stránce toho jeho běhu, to znamená, co všechno jakoby se tam děje a co může třeba způsobovat problémy. Tady už jenom nějaké konkrétní příklady řešení, která to, o čem jsem mluvil předtím, tak vám nějakým způsobem nabízejí. Takže tady jeden příklad od společnosti Aruba, jmenuje se to ClearPass. V podstatě zajišťuje to nějaký management těch zařízení ve firemní síti.
Další řešení, které je, řekl bych, asi na špičce, nebo co jsem aspoň tak si četl, tak které je nejsofistikovanější, pokrývá nejvíce platform a bude mít asi i největší možnosti a má integraci i s dalšími řešeními výrobců třetích stran, například pro potom přístupy třeba i do Ethernetu, do LAN sítě Ethernetu, tak je AirWatch. Doporučuji jenom třeba podívat se na to video, poměrně jednoduše ukazuje nějaké základní vlastnosti, které to má. Těch řešení je tam větší množství, pokud byste uvažovali o tom, že byste nějaké takovéhle řešení vůbec nasadili, tak ten AirWatch je určitě produkt, po kterém se podívat a poptat. Můžete se na to samozřejmě zeptat i nás. Díval jsem se, zajímavé je tam to, že se platí za zařízení, což je poměrně fajn, takže třeba platíte prostě nějakou subskripci za dané zařízení, tím pádem máte zase nějakou kontrolu nákladů přesně na ta zařízení a na uživatele, kolik to vychází. Teďka se už dostáváme v podstatě k tomu, co s tím velmi souvisí. Já bych si tady dovolil ještě takovou malou poznámku, která trochu odbočuje z toho tématu, když s ním částečně souvisí. Možná, nevím, kdo z vás jste se tady o tu problematiku třeba zajímali, ale souvisí to s nějakou klientskou virtualizací takzvanou. Delší dobu už vlastně ty hlavní hráči, jako je Citrix a VMware, teda zejména pracují na takzvaném klientském hypervizoru, který by právě měl umožňovat to, co se tady řeší jakoby formou té správy těch zařízení. Tak ten klientský hypervizor by měl v podstatě jako dělat nejenom to, ale umožnit vlastně, že třeba i v telefonu nebo v tabletu budete mít virtualizaci a budete moct mít dva systémy, které budete moct provozovat paralelně. Ten jeden bude váš a ten druhý, který paralelně poběží, bude firemní a bude plně pod kontrolou společnosti. A tohle si myslím, že je taky poměrně zajímavá věc, akorát se domnívám, že se neprosadí. Ona už se totiž snaží prosadit několik let. Částečně to jakoby má vztah i k virtualizaci desktopu, která bohužel díky licencování Microsoftu je docela pozadu, protože ty licence jsou nevýhodné a nemá vůbec cenu takovouhle věc řešit právě ve vztahu z toho, že se nedoplatíte za ty licence. Takže nedává to úplně jako v každém, jako ve většině případů smysl. Jsou samozřejmě konkrétní případy, kde se to nechá nějakým způsobem obejít, nebo kde ta organizace je na to připojená, nebo je to případně nějaká organizace akademická, kde jsou zvýhodněny ty licence a podobně. Takže tam to jde, ale jinak ten Microsoft tomu zatím poměrně brání. Nicméně chtěl jsem jenom říct, že vlastně je to takový druhý směr, že můžete mít vlastně, že byste mohli mít jeden zařízení, na něm dva systémy, které spolu mohou teoreticky komunikovat. To znamená, že jako jestli vám bude někdo volat, nebo respektive jestli vám ta SMS-ka přijde do systému firemního nebo do osobního, tak prostě objeví se vám to někde v notifikační liště a budete k tomu moct přistoupit. Takže tam bude jakoby překryv, ale zároveň ty systémy si nebudou zasovat, takže neuvidíte data jakoby z jednoho systému do druhého, takže nebudete moc osobního e-mailu si šáhnout pro firemní dokument a poslat ho, protože to bude v jiném systému, bude to nějakým způsobem odděleno. Takže i takovýmhle způsobem by se nechalo to vlastně bring your own device řešit, nicméně ten trend je dneska trochu jiný a v podstatě jednodušší, protože kdyby se to řešilo na úrovni té virtualizace, tak jedna věc je, že musíte mít víc výkonů, musíte mít podporu samozřejmě těch zařízení pro to, aby to vůbec fungovalo a nedá se to nějakým způsobem prosazovat, takže je asi jednodušší případně uživateli smazat celý obsah jeho zařízení, než se zabývat tímhletím. Pojďme k té Wi-Fi síti. Proč Wi-Fi? Takže to, my jsme si to v podstatě už teďka všechno řekli. Ty zařízení, ten počet těch zařízení neustále roste, čím dál víc a ty zařízení jsou bezdrátová. To znamená,
že prostě používají primárně Wi-Fi, některé nemají ani možnost ten Ethernet samozřejmě využít. A naopak některá zařízení mohou využít oboje, ale prostě třeba to Wi-Fi je flexibilní, protože můžu prostě ten notebook si z toho stolu vzít, odpojit ho od napájení a jít s ním do vedlejší kanceláře. Takže proč to nevyužít? Na druhá věc je, že vy nemusíte potom budovat třeba tu strukturovanou síť, protože dneska už máte k dispozici standard 802.11ac, který už umožňuje gigabitový přenos po Wi-Fi síti. To znamená, že ta kapacita těch i té bezdrátové sítě v podstatě je natolik vysoká, že se nemusíte omezovat v tomhle tomu a můžete do toho těch zařízení připojit velké množství. Jo, takže ten význam Wi-Fi si myslím, že roste, že to není v podstatě, já jsem se jednu dobu jako mylně domníval, že jakoby v podstatě s tím nárůstem jakoby nebo vývojem těch mobilních sítí, že třeba jakoby Wi-Fi ztratí na významu, jo, že to bude mrtvá technologie, to se ale nestane a už si to dlouho nemyslím, protože skutečně ty mobilní sítě jsou určeny prostě pro něco jiného. Mobilní sítě jsou určeny proto, abyste se připojovali do internetu, nejsou pod vaší kontrolou, můžete samozřejmě přistupovat přes nějaký VPN přístup, ale už je to všechno komplikovanější a samozřejmě jako na firemní úrovni nebudete třeba pro mobilní zařízení používat 3G síť a potom je připojovat VPN, když tam celý den sedíte, bylo by to poměrně nekomfortní, si myslím, nehledě na to, že dneska všechno závislé na účtování dat, takže z tohohle toho pohledu je to prakticky nemyslitelné. Přitom jako ten výkon těch sítí je poměrně veliký a roste, ale prostě tu budoucnost jakoby v té Wi-Fi pořád vidím, že ba naopak si myslím, že třeba ta role toho Ethernetu bude nějakým způsobem na úrovni těch firemních LAN sítí klesat a budeme se spíš orientovat právě na to Wi-Fi a připojovat ta zařízení přes Wi-Fi, které ty parametry, prostě, které potřebujeme, mají. To znamená, dokážou garantovat nějakou šířku pásma, dokážou bez problémů přenášet zvuk, video a podobně. Jo, tady zase je vidět, že prostě s tím, jak narůstá počet zařízení a počet vlastně, nejenom počet zařízení, ten se násobí počtem uživatelů, respektive a počtem jejich zařízení. Navíc dneska potřebujete přenášet mnohem větší množství dat. Tohle to všechno souvisí s tím, že se vyvíjí ta Wi-Fi síť. A dneska je tou novinkou to ACčko, které umožňuje ty gigabitové přenosy. Když byste se vlastně rozhodli, protože budete budovat tu Wi-Fi síť u vás ve společnosti nějak nově, tak tady je pár bodů, na které se pravděpodobně budete zaměřovat. Je to technologie, jestli do 2,4 nebo 5 GHz. Obě mají své pro a proti. Dnešní moderní vlastně jakoby Wi-Fi adaptéry, které jsou v zařízení, tak často podporují oba tyto standardy. Nicméně, pokud budete kupovat Access Point, tak je vhodné koupit ten, který je skutečně oba podporuje a můžete to potom udělat takový mix. Musíte vyřešit bezpečnost, jednak přístupu do té VLANy, aby tam každý nemohl a komunikace v té VLAN samotné. VLAN se tady myslí jako Wi-Fi LAN. Je důležitý roaming, to znamená, abyste měli takovou Wi-Fi technologii, která vám umožňuje bez problémů přecházet mezi jednotlivými access pointy, aby ty access pointy si spolu uměli povídat, aby se nepřehlušovali svým signálem, aby uměli spolu komunikovat a v případě, že prostě se nachází někde na rozmezí, tak si uměli říct, kdo si toho klienta daného převezme. Je potřeba řešit kapacitu té sítě, takže přenesou rychlost a počty podporovaných zařízení, protože ty access pointy mají svoje fyzické limity, to znamená umožňují připojení určitého počtu zařízení. A v naprosté většině případů tady ten parametr nebudete nikdy muset řešit. Souvisí s tím ta správa koncových zařízení, to jde v ruku v ruce, o tom jsem mluvil. Musíte vyřešit rušení, což třeba při tom Ethernetu problém nebývá. Tady každopádně musíte, pokud jste v nějaké budově, kde je nějaká super špica, ocelová konstrukce,
může se vám stát, že byste s tou Wi-Fi sítí mohli mít poměrně problém. Nicméně je to také závislé na tom, jakou technologii od jakého výrobce si zvolíte, protože každý to má řešené trochu jinak. Je potřeba řešit monitoring té sítě, to znamená, abyste věděli, co se v té síti děje, kde může být potenciálně problém, jak ho hledat a samozřejmě taky, abyste věděli, jaká zařízení tam máte, abyste ta zařízení mohli odpojit, abyste mohli zakázat jejich přístup do sítě a podobně. To všechno vám ten monitoring umožní zjistit a následně to řešení zabezpečit. Napájení a spotřeba je důležité se zaměřit na to, že je asi vhodné mít většinu třeba těch access pointů řešeno pomocí Power over Ethernet, kdy nemusíte tahat zásuvku zbytečně, že ke každému tomu access pointu, takže aby to na to řešení to vlastně umělo. Správa přístupových bodů je vhodná, aby byla centralizovaná, abyste mohli jednoduše dělat upgrady firmwareu, abyste mohli nastavovat vlastně z jednoho místa všechny access pointy napříč celou sítí. No a potom budete řešit určitě cenu a to jak pořizovacích, tak provozních nákladů. V tomhle ohledu bych byl velmi opatrný a opravdu bych se snažil přemýšlet nad tím, co skutečně od té Wi-Fi sítě očekáváte a podle toho vybíral řešení, které by vám to mělo poskytnout. Co se týká vlastně dostupných možností, jaké máte vlastně k dispozici, tak já tady jdu z toho, co umí Aruba. Aruba umí v podstatě dvě možnosti. Aruba umí takzvaný Aruba Instant, AP, což je možnost, kdy fungujete pouze s nějakými access pointy. To znamená, že nemáte vůbec žádný ten řídící centrální prvek, který by celou tu síť řídil. Máte access pointy samotné, kde jeden z nich se prohlásí jako ten řídící prvek, případně, že vypadne, přebírá tu funkci některý jiný. Toto řešení se hodí do menšího počtu zařízení. Ono je i fyzicky nějak limitováno. Je to levnější řešení a je to řešení, které můžete kdykoliv překlopit na to složitější, to znamená přejít na to řízení pomocí toho kontroleru. A je to řešení, které je jakoby vhodné třeba na pobočkové síti a nebo respektive na menších nasazení jako takových, kde třeba nevyžadujete až takové zabezpečení anebo takové možnosti správy a ovládání. Ta druhá možnost je ten kontroler. Kontroler je zařízení, nějaký box, ke kterému jsou vlastně připojeny všechny APčka. Mohou k němu být připojena i access pointy vlastně z jiných poboček, ale ten access point je může nějak spravovat a kontrolovat. To řešení pomocí toho kontroleru má jednoznačně výhody v tom, že se vám vlastně veškerá data schází na tom kontroleru a tečou přes něj, takže vy můžete na něm dělat i různé inspekce dat a podobně. Což v případě toho Instant AP není. Tam prostě každý ten access point to posílá potom rovnou do sítě, tam, kam to patří. Tady prostě v tomhle případě jdou ta data šifrovaně vlastně potom do toho kontroleru, takže tam to můžete s vírou fungovat, můžete pomocí toho potom dělat i VPNky mezi vlastně těmi pobočkami vlastně prostřednictvím toho kontroleru a je tam řada dalších výhod i z pohledu té zprávy, protože těch možností ten kontroler samozřejmě nabízí víc. No, takže to Aruba Instant AP je takové řešení levnější, má stejně pořád řadu funkcí, ale s kontrolerem dosahujete lepších výsledků. Samozřejmě je to řešení dražší, protože musíte zakoupit ten kontroler, platit maintenance na ten software ním a podobně. Tady už jenom pár v podstatě bodů k tomu, co vám ta dnešní Wi-Fi síť vlastně umožní. Ta spolehlivá Wi-Fi síť jako nabízí Aruba, to znamená, máte tam možnosti nějaké quality of service, prioritizace provozu hlasu, je to tam vlastně, ta Aruba s tím počítá, že budete používat pro nějakou unified communication
pro řešení komunikace vlastně tu Wi-Fi síť. Takže počítá s tím, že to spoždění by tam bylo problém a proto je to optimalizováno tady proto. Je tam, můžete to i nastavovat, různé priority toho provozu a řešit tak případně prioritizaci některých aplikací a služeb. Tady v podstatě jenom vidíte, že když můžete mít jakoby jeden access point a používat ho jak v té centralizované infrastruktuře za pomocí těch kontrolerů, tak i v tom instant módu, kde komunikují jenom mezi sebou ty access pointy a můžete dokonce mít takzvané jakoby remote access pointy. To jsou zařízení, kde třeba to je krabička, do které můžete dát 3G modem, přes Wi-Fi se k ní připojíte a on ta krabička se přes ten internet dostane potom vlastně k tomu kontroleru a z té jakoby ve firmní síti. Takže pokud jedete například na nějaké výjezdní zasedání, máte někde nějakou akci s firmou, vezmete tuhle krabičku, dáte ji do místnosti a všichni můžete být vlastně na firmní síti a pracovat, jako byste byli v kanceláři. Takže je to flexibilní. V podstatě, proč ta Wi-Fi je lepší, tak o tom jsme se bavili už předtím, já to tady jako nebudu nějak rozebírat. Příliš prostě ten význam Wi-Fi zrůstá díky tomu počtu a díky těm zařízením, která jsou k dispozici. Takže i vlastně ten vývoj v tom Wi-Fi je takový, že se snaží prostě postihnout maximální počet zařízení, včetně i těch, která by mohla být připojena do internetové sítě, ale proč tahat strukturovanou kabeláž, když to můžu vyřešit vzduchem a nějakým způsobem to jde. V rychlosti už jenom základní portfolio, to je jenom proto, abyste měli nějakou informaci, co vlastně máte k dispozici, ono je to poměrně jednoduché. Na začátek u společnosti Aruba, jak vidíte, Aruba se nachází v Leaders kvadrantu. Tohle je informace z loňského roku, myslím, že se to nijak nezměnilo. Takže Aruba společně s HPčkem a s Ciskem, co jediní, kteří tam jsou. Takže ty tomu trhu nějakým způsobem udávají tempo. Co se týká toho samotného portfolia, tak těch access pointů je samozřejmě víc druhů. Kromě toho, že můžete mít jakoby kombinaci 2, 4 a 5 vlastně gigahertz, tak můžete potom mít venkovní, vnitřní, jako ty, kteří mají silnější rádio, slabší rádio a podobně, jo, připojení externí antény a další věci. To je potřeba zvolit potom pro váš konkrétní případ, co potřebujete. Jsou určité druhy APče, které jsou nejoblíbenější, používají se nejčastěji a jsou samozřejmě za nějakou cenu, která tomu odpovídá. Důležité je zmínit to, že tady od té Aruby nemůžete počítat, že zaplatíte za ten access point 1500 korun nebo 1000 jako za nějaký D-Link. Je tady potřeba počítat s tím, že to je poměrně sofistikované zařízení, které hodně dbá i na bezpečnost. Takže se tady pohybujeme v tisících za vlastně za ty jednotlivé access pointy plus další 10 000 za případný ten kontroler, který k tomu. Tady jenom v rychlosti, že pomocí těch APček vy můžete dosahovat vlastně, nebo můžete mít tu Wi-Fi síť vybudovanou i pomocí toho instant AP, takže bez toho, aniž byste potřebovali ten kontroler, můžete vlastně přidávat ty access pointy a oni mezi sebou potom komunikují s tím, že jeden je prohlášen za ten řídící. Pak jsou tady k dispozici ty kontrolery. Myslím si, že není organizace, která by nenašla konfiguraci toho kontroleru takovou, která by jakoby nevyhovovala výkonem. Ten výkon je tady prostě různý, takže vy si můžete vybírat z různých kontrolerů od těch nejmenších, co jste tady vpravo až po ty velké, které obsluhují třeba 500 access pointů jako a podobně. 2000 access pointů, to si myslím, že nikdo asi nebude potřebovat. No a tady je jenom ukázka právě toho, jak funguje to řešení, které je založené na tom kontroleru, to znamená, je centralizované, ty access pointy jsou připojeny k tomu kontroleru jako takovému v podstatě, takže tady vidíte, že veškerý přenos vlastně je zabezpečen. Jo, to znamená, to, co všechno jakoby jde na ten kontroler, je zabezpečeno už po cestě.
A vidíte ale, že všechno jde taky centrálně přes ten kontroler, takže je potřeba i řešit to, aby vám neodešel, pak by vám to nefungovalo, ale k dispozici je samozřejmě vysoká dostupnost, možnost více kontrolerů a podobně. K dispozici je taky software pro správu, je to nějaké centralizované zase řešení, které vám dokáže poskytovat informace o tom, jaká zařízení jsou v síti, jaké access pointy máte, jaký mají firmware, aktualizace firmwareu. Prostě komplexní správa celé té sítě, abyste pokryli prostě všechno, co potřebujete řešit. To znamená, chcete některá zařízení vyhodit, taky prostě zakážete, nepustíte je tam už. Potřebujete nastavit nějaké APčko nějakým jiným způsobem, můžete to prostřednictvím toho udělat. Dostáváte informace o tom, jaký zhruba okruh pokrývají, jaký výkon vydávají a další věci. Tady už jenom shrnutí toho, vlastně, co vám nabízí ta Aruba jako samotná, takže to, že application aware technologie znamená, že Aruba se zaměřuje na to, co za aplikace tam teče, to znamená, je schopná potom prioritizovat ten provoz a dodržovat nějakou kvalitu služby. Je tam integrovaný vlastně přístup dle rolí, takže můžete pomocí toho už nějakým způsobem vlastně řešit si i tu i ten princip toho bring your own device a samozřejmě máte možnost použít buď kontrolerové anebo bezkontrolerové řešení, takže máte určitou flexibilitu v tom výběru. Nad samotnou Arubou, nad tím řešením té Wi-Fi sítě jsou k dispozici určitá rozšíření. Já bych tady zmínil to první, které se mně hodně líbí a je hodně zajímavé. Vy můžete prostřednictvím softwaru od Kahau implementovat lokalizační služby pomocí Wi-Fi, takže v případě, že třeba v nemocnicích to může sloužit, když v určitém pohledu potřebujete prostě vědět, kde ten pacient se zrovna nachází. Často se to třeba řeší i z toho pohledu, když si pacienta předávají jednotlivá oddělení, případně je tam nějaký proces, když jde pacient na operaci, tak to má nějaký postup a v podstatě tady to vám umožňuje toho pacienta pořád sledovat, nebo případně pokud ty pacienti jsou nějaký nemocný, třeba když se jedná o psychiatrické nemocnice, tak tam to může být dispozici k tomu, aby ten pacient se někde nestratil, dá se říct. Jo? Takže tam možnost vlastně té další využití té Wi-Fi, kromě toho, že po té nemocnici doktoři mohou chodit s tabletem a mohou vlastně všechno se dívat vlastně do dokumentace prostřednictvím tabletu, tak v podstatě i tady můžete využít už tu existující Wi-Fi síť a její nadstavbu k tomu, abyste vlastně přidali další službu. Tak a teď už jenom se blížíme do finále a už tady vám dám jenom nějakých posledních několik informací, které se vám mohou hodit, takže dostupné zdroje informací. Připravujeme samozřejmě produktové stránky Aruby v tomto případě a v současné době nejvíce informací dostanete na arubanetwork.com, což je web výrobce. Co se týká toho samotného Bring Your Own Device, tak to není žádný produkt ani konkrétní služba, takže tam ty informace čerpejte prosím z této prezentace, kterou budete mít k dispozici a ze záznamu tohoto webináře, který budete mít taktéž k dispozici. Jinak naše služby v oblasti toho Bring Your Own Device, to znamená těch případných řešení pro tu správu a samotné Wi-Fi LAN, jako pro všechno, jsou to komplexní služby od konzultace přes analýzu prostředí, návrh řešení samotného, jsme schopni vám pomoct s bezpečnostní aktualizací té bezpečnostní politiky, jejich návrhy, dodávkou hardware toho řešení celého, implementaci, správu, školení a podobně. Aktuální promo akce, které jsou k dispozici, tak protože začíná to pro čtvrtý kvartál, takže tady vám můžu nabídnout jenom aktuálně běžící ještě promo na Dell Logic diskové pole. To si myslím, že by řadu z vás mohlo zaujmout, kteří třeba uvažujete o nákupu diskového pole, tak Dell Logic je skutečně velmi zajímavá technologie a budeme na ní taky dělat webináře. Jinak pro ty z vás, kteří se účastníte těchto webinářů, tak víte, že soutěžíme také o tablet Samsung Galaxy 2. Zatím jsme se dohodli
u nás ve firmě, že budeme soutěžit každý měsíc, to znamená, tento váš webinář patří ještě do září, teda to znamená, že budeme dnes nebo po víkendu vybírat jednoho z účastníků, kterého obdarujeme tímto tabletem. A rád bych vás pozval na ty říjnové webináře, kde bude řada praktických ukázek, které jsou z vaší strany hodně poptávané, takže na této adrese, případně na našem webu, najdete informace vlastně k těm plánovaným webinářům, můžete se tam zaregistrovat. Jinak pro ty z vás, kteří to ještě nevědí, tak Microsoft ohlásil na duben příštího roku konec podpory Microsoft Windows XP Office 2003. Takže je potřeba nějakým způsobem tohle to vyřešit, aby vám nezůstaly systémy nepodporované ve vaší síti. Toho, jak to vyřešit, těch možností je celá řada od vlastně nákupu nového hardware s aktuálním operačním systémem přes řešení virtuálních desktopů, pokud to pro vás bude vhodné a zajímavé, až po vlastně nějakou, dejme tomu, přístup přes terminálovou plochu, to znamená nějaké odlehčení zase toho, jakoby těch koncových zařízení. To závisí na konkrétním použití u vás. Můžeme vám s tím pomoct, můžeme se s vámi o tom pobavit a doporučit i možnosti toho přechodu. Jinak, pokud budete mít zájem, nabízíme vám možnost zasílání newsletterů, můžete si vybrat tematický okruh, pokud vás zajímají jenom webináře, budete dostávat pozvánky na všechny webináře, které děláme. Stejně jak jednoduše se můžete do mailingu přihlásit, stejně tak se můžete z něho po každé odhlásit. Máme k dispozici i RSS agregované informace, to znamená, můžete pasivně přijímat informace o nových zprávách, které vydáváme v tiskových zprávách, promo akcích a i webinářů, případně máme jeden agregovaný kanál pro všechny tyto informace. Jak už jsem hovořil o tom dotazníku, pokud byste měli zájem o nějaká konkrétní témata, vlastně z toho portfolia služeb a produktů, které nabízíme, prosím, vyplňte tento krátký dotazník a my budeme rádi pro vás připravíme webinář, který by tato témata postihoval. Budeme vybírat samozřejmě témata, která budou mít největší průnik od vás. Co se týká dalších webinářů, tak v pondělí pro vás mám nachystán prezentaci Dell Vertex, to je nové řešení od společnosti Dell, je to novinka, je to vlastně datacentrum v jednom boxu, je tam diskové pole i servery vlastně v jednom zařízení za velmi, velmi dobrou cenu, poměr cena výkon velmi zajímavý, takže to si nenechte ujít v pondělí. Potom ve čtvrtek následuje kolegová prezentace praktické ukázky pokročilých funkcí Vim Backup and Replication, včera vlastně byly základní funkce. Bude následovat další týden potom moje prezentace novinek ve Vim Backup and Replication 7 a ve čtvrtek kolega bude prezentovat monitoring pomocí VimBan, který je vlastně také hodně integrován s tím Vim Backup and Replication. Registrovat se zase můžete tady na tomhletom linku. Samozřejmě ty webináře se můžou nějakým způsobem změnit v závislosti na našich pracovních povinnostech. Ty změny, pokud budete zaregistrováni, vždycky vám to chodí do e-mailu. Takže a samozřejmě snažíme se vás o to informovat i e-mailem vedle. Zde je na mě kontakt, můžete napsat na kteroukoliv naší adresu, z které vám chodí e-maily, pokud se vám nevrátí, že neexistuje, nebo že ten e-mail nebyl nikomu doručen, tak vám určitě odpovíme. Já vám děkuju v tuto chvíli za pozornost. Jsem rád, že jste si udělali na ten dnešní webinář čas a doufám, že pro vás měl smysl. Já tady pro vás ještě chvíli budu odpovídat případně vaše dotazy. Pro tento okamžik zatím jenom ukončuju nahrávání a těším se s vámi příště na shledanou, nebo spíš na slyšenou.